Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem z pirátského Pixel Piracy a my máme kanón. Máme konečně kanón, výborně, ano. Tady je. Není nabitý, ještě jsem nepoložil munici, to je, myslím, že... tady ne, ještě jsem na to ani nekoukal, teda, abych pravdu řekl. Vlastně koukal minulý díl, že? Jenže to už je... pro mě strašně dávno, to už jsem zapomněl úplně. A ship setup, myslím, že deko, ne, misk, jasně, bomby, a tady to je. Výborně, tak. Jo, vidíte to, počkat. Já mám teda 888 zlaťáků. A tady je spousta pirátů. Takže bychom si mohli nějakého koupit, že? Počkat, jak jsme na tom s morálkou a s hledem? Kapitán docela OK. Lilian naprosto perfektní, všichni. Basil perfektní, Roland perfektní, Garland super, Valu bomba. Tady je zase kapitán. No ještě by nebyli všichni na tom tak skvěle, když právě byli v tom městečku. Já tam pošlu ještě teda kapitána, protože a poněvadž si chci koupit nějakýho piráta, nějakého hodně velkého drsňáka, aby doplnil naši hodně drsnou posádku. Tady ne. Tak, co pak tady máme? Někoho tak kolem 400, možná 600, to už je moc drahý. Takže máme tady za 310, tady máme Quarryman. Query je jako kamenolom, ne? He was a Texan land owner who ran an oil rig. On vlastnil ropnou takový to na těžbu ropy. Je zvláštní. Mám nějaký pocit, že v době pirátů se moc ropa netěžila. No, dobře, budíš. Ale ta stat value je 138, což je poměrně nízké. Tady jenom 105, teda to je katastrofický. 144, to už je lepší. 179 za 458 zlaťáků. No to je krásný. Woodrow Boyer. Byl to včelař. Čelaře, no tak hodil by se nějaký med do nějakého čajíčku, když budeme pít. Tak proč ne? Naše posádka, tak máme, on je level 19, to je krása. Není to jako jednička nebo dvojka, jak jsem kupoval, jak se jmenoval? Garland Avalu. Sorry, hoši, ještě si nepamatuju vaše jména úplně. Takže Woodrow Boyer, co pak ty máš? Scimitar, dobrá. Dobrá. Máme něco lepšího, 10 procent šance na vykrytí. Tady má 20% šanci na obnovení té rychlosti. No, tak já nevím, co bych mu dal. Já tady nic lepšího teda nemám. Mám jenom katle s short sword. Počkat. S tím krátkým mečem, to je dosah 0. A tohle má větší dosah, to bude o něco lepší. To má větší dosah. 0,02, to má jenom 0,01. Co tady máme? Nože, ty musíme prodat někde. To je hrozný, tyhle ty blbosti, co nazbíráme vždycky. A cutlass má taky, jo, ten short sword. Neříká se mu krátký meč pro nic za nic, on je prostě krátký. Cutlassy nemá něco, hele, attack speed 2,28 a s cutlassem by měl 2,10. S tímhle, ne? Že jo, no jasné. No jasné, to je jasné. Tak jo, tak mu dáme cutlass. Dáme mu cutlass a podíváme se, co mu můžeme dát tady. Tady toho totiž máme nějak extrémně moc a mně se to vůbec nelíbí, protože nevím, co s tím. Vůbec nevím, co s tím. A jo, tady máme většinou jako takové věci, které spíš se hodí pak sežrat, no. Jinak nic. A ještě jsem si chtěl podívat, no tady bych mu mohl dát co... imunní na krvácení, budíš. To bude zase, z toho bude zase pomalej, kdyby. Kolik má života vůbec? 87 HP! Co? Cože?
Tak to je masakr. To má nejvíc, že jo? 47, 37, 41, 46, 43, 46, 87. Pane jo, tak to bude náš frontový, to bude, ten bude v první řadě, ten to bude schytávat vždycky. můžu mu dát čapku, no, zatím jako nemám nic, mám tady akorát tu kápi, teda tak bude imunní vůči krvácení, ale tak na krvácení jsem narazil zatím jenom při nějaký té události, při tom eventu. Můžu mu dát plus 5% ke critical chance, tedy jako k šanci na kritický zásah. Tohle mu nechci dávat, to pak chodí strašně pomalu. Čapku víc zlata, víc zlata, víc zlata. Proč ne? Dáme mu víc zlata a bude to. Tak. Kolik má talent pointů? 19. Tak tam něco hodíme, něco, aby se to zaukrouhlilo. Tak agilitka. A vedlo mu to rychlost. Dáme 4 do štěstí. To nic nezvedlo. To je mám pocit až po 20, co zvedá. Dexterity, no dexterity nepotřebuju ani tak, no, ale tak budíš, mám to rád zaokrouhlený. Jsou tady nějací další hoši, kteří by rádi, 22, počkej, tak to ti dáme sem, plus damage, to je krásný. Jasně, po 20 až bodících, tak výborně, dáme int, krásně se to zvedá všechno, to je paráda. Ještě dáme 3 do agility, tak, movement speed 5, ne, to jsem nechtěl, ještě tady projdeme další, co mají. Nějak to taky nechci. Jasně, určitě. Lilian je drsná, ta dává pecky, tyjo, ta má hodně velkou sílu, to je namakaná. Dáme jí tohle, to nic nezvedlo, tak to je škoda. Tak další. A Bazil, ten toho má. Sílu, teda damage mu to zvednete, krásný. Tohle určitě, tohle, tak zatím stačí. Roland, ty bláho, ten má talent pointu. Já tomu říkám talent pointy, já nevím vůbec, jestli to jsou talent pointy, ale to mě tak napadlo, když vidím TP, tak jsem zblblej z WoWka, z World of Warcraft, tak tomu říkám talent pointy, no tak jestli to nejsou, tak už to pro mě teďka budou jenom talent pointy. Dáme mu 5 do síly, ať umí pořádně mlátit. A ještě mu dáme 3 sem, tak. A Garland toho má teda. Sílu určitě zvedneme a zvedneme ji ještě takhle aspoň sem. Zvedneme i tohle, i když on tomu nic nedá teďka. Zvedneme takhle aspoň na jedno. A rozhodně tohle, tak. Zatím stačí. Valu má 23 bodů, tak zvedneme tohle na 50, tohle. Intelekt mu zvedneme. Tohle taky trošku zvedneme, proč ne. Zatím teda nebudu kupovat žádný skillbooky, tak nepotřebuju tolik bodíků ještě. Co tady? 5 určitě do damage, tak. Mě by zajímalo, jestli se jim dají zvednout HPčka. Já mám takový pocit, že ne. Že jsem to hledal kdysi. A že se to prostě... Jo, to už jsem... Že se to prostě nedá zvednout. Že... Můžu něco prodat? Já, sakra, já můžu prodat akorát piráty, tak. Do obchodu ještě. Že se to dá... Že to prostě se zvednout nedá a že to mají víceméně náhodně, jakoby ty bodíky. Tady můžu taky prodat jenom věci k lodi. To já se nemusel mačkat. Tak. Vadí. Co jsi tam dělal, Woodrow? Jo, Woodrow, toho jsme koupili, tak jde na palubu. No tak, hele, děcka, seznamte se. To je Woodrow, to jsou děcka. To je banda nebezpečných pirátů a to je Woodrow Boyer, že jo? Jak se jmenuje? Woodrow Boyer, jo. Tak. Ne, že... se budete hádat. Tak, světová mapa. No, máme tady na výběr totiž tři věci. Ostrov, tam se mi nechce. Byl jsem i tady 9, jak vidíme už, teda 9 lidí a jsou drsní, tak zatím asi ne. Tady další ostrov, tam to bude podobný, bych řekl. Tady je event. A jako chci tam, ale nechci tam.
chci tam, protože by mě zajímalo, co se tam objeví, ale nechci tam, protože tak nějak jako se bojím, že by tam mohlo být něco, co by mě totálně třeba zničilo, zabilo a takhle. No a zase tady jsou piráti na trojce. Hele, vyzkoušíme ten kanón, já chci vyzkoušet ten kanón. Ještě nevím teda, jak vypadají Danger 3 piráti, tak uvidíme, no, tak snad to přežijeme. Je nás 7, uložíme hru hezky. Uložíme hru, protože pak budeme podvádět, tak kdyby nás náhodou zabili, tak si to nahrajeme. A nám, ten Racek nám posral naši střechu teda. Tak jo, jdem na to. Ačka, zapauzujeme si to. A tady jsou jenom 3, možná tam ještě nějaký schovaný za nima, ale každý... Vidíte to? Vidíte tu loď? Ta je obrovská. Tohle. Oproti tomuhle. A to je macek. Tak pozor. Pozor. Čekat. Já ale nevím, jak... No, já... Jaj, já jsem vůl. No, já to nemůžu dát teďka na palubu. Zrada. Zrada na nejvyšších místech. No, tak jdeme na ně. Jo, Woodrow jde první, rozsekej je. Au, teď dostal teda na kokos. Nasekejte na malinký nudličky. Tak to je krásný. Já teďka teda nevím, jestli si tu loď nechat. A nebo... Když já mám zase rád tu naši lodičku, sice je taková, taková jakože malá, ale je naše. Pojďte se vrátit. To tady doberu všechno. Co tady je v trůhle? Zlaťáky, grindstony, jinak nic. Je tady teda nějaký to maso, což teda nemůžu vzít, to je škoda. Co se stalo? Garland zemřel? Jak to? Cože? Ne. Ne. Nahrajem to. Load game. To jako ne. Jsou všichni. Jak to, že zemřel? Co se mu stalo? Já jsem akorát slyšel šplouchnutí a... a najednou jako... Jo, vidíte to, počkat. Výborná příležitost. Kde je ten kanón? Můžu to tam dát? Nemůžu to tam dát, dáme to tady bokem. Ship setup. Vypadněte všichni tam, já tam nevidím. Ale to sem. Tak, výborně. A můžeme vyrazit. No, tak dobrý, tak znova to zkoušíme. Tak schválně, teď tam bude úplně něco jiného zase, jak jsme na to přišli v jednom z předchozích dílů, že se to mění. Tak šup. Tak teď jako si teda budu tak trochu dávat pozor. A Lillian už nabila kanón. Pozor, počkat. Všichni běžte bokem. Ona to odpálí a zabije půlku posádky, teda, tak toho se fakt bojím, jako. Tak, Lillian. Pizzo, wow. Jo, ona to vpálí. Wow. Tak, už jí došly náboje, naštěstí. Ono je to taky docela nebezpečný, protože ta loď má vlastní život, jakoby, ten hal a jakoby ten trup. A jak kdybych do toho začal šít moc, tak bych tu loď zničil a potopil a jak si bych z toho neměl vůbec nic, takže to si taky asi člověk musí dávat bacha. Tak jo, počkat. A oni tady zůstali. No dobrý, no tak já je pošlu zpátky, protože nemá cenu, aby tam všichni lezli. Tak, já to poberu. Pička, jak budu sledovat, jedním okem budu sledovat, teda, co se děje. Který je Garland?
nevidím, počkej, jak vypadá. Garland má takovou, takovou, co to je, jizva, páska přes boko, to není, taková jizva a má takový klobouček se zeleným pruhem. Takže to je tenhle. Aha, teď se to tady píše, no tak předtím se to tam nenapsalo. Tak co se mu stalo? Ty bláho. Počkej, tak dáme interakt, seberem to. Sleduju furt po očku, co se děje tam. Nemá on třeba jako hlad nebo něco takového? No nemá, když jsem to kontroloval, pro boha. No jasně, jsou všichni úplně na prostém klidu. V pohodě. Já nevím, co se stalo, jestli je možný totiž ty bobky, to přidali teďka v jednom z patchů posledních. Ty bobky totiž způsobují zranění. A když ona, ta blbka Lilien, to hodí jakože na někoho z pirátů, tak ono to zraní. A je možný, to mě teďka leda napadlo, já nevím, jestli to bude vidět ze záznamu, jestli jsem tam měl, jestli to bylo na obraze, ale je možný, že třeba ten Garland stál na kraji lodi a ono, jak ho to zasáhlo, tak ho to šouplo do moře. No. Tak to je leda taková věc, která mě napadla, jakože se mohlo stát. Ale teda... Ty mi dávaj, hoši. Jo, hele, tak já nevím. To je zase blbý, že ona z toho střílí automaticky, z toho kanónu. A já ji nemám jak prostě... já ji nemám jak říct. Lilian, ty blbko, nestřílej... Ne! Já jsem zapomněl zajmout tu loď, vyplenit. Toha je, ty ta obrovská, sakra. Už to nebudu nahrávat, ukládat a... To jsou... Ach jo. Jdem na ně. Tady bych měl být málo. Málo čtyři víc. Ale jsou slabí. Je to slabota! Pojďte sem a běžte tam. Tak, kapitán jako vždy poslední. Nasekejte je na malinký nudličky. Já mám vždycky strach, že vypadnou. Že vypadnou z té lodi a utopí se. Tak jo, tak všichni zpátky. My to tady pobereme. Co to je? To je truhla? Je to truhla? To není truhla, co? Není to truhla. Žádnou truhlu nemají. Hele, ty vole, blbouni, nestůjte na tom okraji, té lodi. Nebo se utopíte jako Garland. Už tady nic není, co? Tak jo, tak jdeme zpátky. Já nesmím zapomenout to vyplundrovat. Plunder. Bum. Tak, hlavně mi nesmí potopit kapitána, to by bylo docela průser. Z toho zlaťáku máme, tyjo, máme zlaťáku. Světová mapa, jdeme dál. Ten event. Jdeme na něj. Pojďme do toho. Třeba to bude něco dobrýho. Uložíme si to hlavně, to je nejdůležitější. Třeba to bude něco dobrýho a třeba taky ne, mám taky pocit, že asi ne, protože minule nám krvácel. Kdo nám to krvácel? To už nevím kdo, ale někdo krvácel. Co je? Wow, Basil Verevali dostal skvělý, dokonce fantastický nápad. A jako odměnu dostal 2633 experience pointů a 2 ty talent pointy, nebo co to vlastně je. Jo, aha, já si musím vybrat, sakra. No, tak dáme expy. Wow, tolik textu. Wow. No dobrý, vyškej, co je to, to? Jo, to je ten mount, to mountování. Jak to, že můžu mountovat? Jak to, že tam mám tlačítko, když ještě nemám naučený? Nevadí. Tady je ostrov. Zajímalo by mě, jestli můžu bombardovat ostrov. To by bylo docela dobré. Pojďme na ostrov. A vzhledem k tomu, že to je ostrov, tak já si můžu nabít rovnou tam. Rovnou si tam můžu dát ty dělové koule na palubu a oni můžou začít. Není to zkažený? Doufám, že se bude někde psát jako na ty u toho jídla, že to bude zkažený. Můžu rovnou střílet, tak za pauza, kam se ženete, blbouni. 93 HPček. Je tady sám, ale není sám, má kamarády. Má jednoho kamaráda. A on má takovej... Tak buď to znamená, že ty mý magoři na něj hnedka chtějí útočit.
tady ty kolečka. A nebo je nějaký svatý asi, nebo já nevím. Ne, samozřejmě, ne, nejdu po něm. Nebudem plejtvat kanon, klamat tribe Porfirio. Jdeme na něj. Lilian první, ty bláho. Hej, oni se tam zastavili úplně. Co to je? Tak to je bug. No tak to je, dámy a pánové, bugíček. Bugíček, ty vole. No, prostě chyba, no. Chyba v Matrixu a všichni zpátky. Tak ostrov. Au, sakra, cože? Co to bylo? Všichni rychle pryč z toho okraje, blbouní, nebo ona vás zabije. No, tak... Já nevím, no. To asi nefunguje. Tak jdeme dál? Tak jdeme dál. Kam jdeme dál? Tady je další ostrov. Tady je... Pa, taverna, zboží a zbraně. Pojďme dál. Pojďme sem. Tam už jsme byli teda, tam by mělo být prázdno na tom ostrově. Zkusíme objevit něco novýho. Loser. Hele, joudo, mazej oce. Tak. Co pak nás čeká tady? Je to prázdný, že jo? Je tady úplně vymeteno. Tyjo, kdybychom si tak mohli postavit třeba nějakou základnu tady. Arrive to Mount Savage. No, kdybychom si tak mohli postavit nějakou základnu, nějaký chatrče a... A hele, další piráti. No, nebudu potřebovat kanón. Kanón jsme si vyzkoušeli a já si ho nechám, hlavně munici si nechám na nějaký trošku těžší setkání s piráty. A víte, co je zajímavé, ale hlavně, že se nesetkávám s pirátama jako náhodně, mám pocit, že už to z té hry odstranili. Že takhle už při té běžné plavbě už jsem moc jako... Mám pocit, že už vůbec se s tím jako takový ty náhodný setkání jako nejsou. Že to je zrušený. A nebo je možný, tady zase taková rodinka. Nebo je možný, že to funguje pouze, když si, jak si tvoříte ten svět, tak tam si zadáváte ty atributy. Tak je možný, že tam se to zadává a když to tam explicitně nepotvrdím, že to chci, tak to nemám. Že? To je masakr zase. Nemají šanci, chudáci. A to je jenom dobře. To je jenom dobře. To je věcí, ale to je prašulí, to je krásný, my si budeme moc, ale běžte sem, my si budeme moc pořídit pak spoustu věcí. A vykoumáme další věci, takže plunder, další prachy, tak, co nás čeká dál? Dál se nám tady otevírají nějaké další ostrovy a máme tady spousta neobjeveného území, takže to bude zajímavé, co se tam najde. Asi bych řekl teda pár měst a nějaký ostrovy, asi spousta ostrovů, jako vždy, a jenom pár těch setkání s piráty. No, ale pro tuto epizodu je to všechno, máme konečně ten kanón, teda tady jsme si vyzkoušeli, to je masakr. To, když se ty piráti budou držet na těch loďkách pospolu, tak stačí těch 5 nábojů a máme docela usnadněnou cestu. To je super. Takže myslím, že takhle jsme docela dobře zajištění. V příští epizodě bych to možná viděl na nějakou menší přestavbu lodi. A to buď teda bude jako, že v příští epizodě, ale spíš, což je pravděpodobnější, to udělám před nahráváním a pak vy už uvidíte ten výsledný produkt, tu loď už postavenou. Představuji si něco jako dvoupatrovýho nebo takovou nějakou lodičku s podpalubím a já nevím, jestli můžu ten kanon přesunout nahoru, uvidíme, jestli ne, tak to je blbý, jestli jo, tak je paráda. Každopádně, pro tentokrát je to vše. Já vám jako vždy děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se příště. Tak čau.